Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. A tentokrát opět ze světa 22, kde jsem dneska dobil stovku, protože už mi došly houbičky. A taky jsem to dobil z důvodu, že mi ve zbrojgrně padly úplně senzační rukavičky. Už je určitě všichni vidíte. Už je tady nějaký opasek pěkný a jsou to samozřejmě 300 rukavičky 161, jsou o dost lepší než ty, co mám takhle na sobě, takže samozřejmě hnedka koupíme. A ještě zkoumím nějakou zbraň, asi tady 338 a padla mi na první houbu, paráda, úžasný. Takhle se mi to líbí. A za zbytek goldu já si vylepším výdrž a půjdeme si proklikat nějaký podzemka, protože těch 92 hub nemám v plánu si tady nějak šetřit. A máme tady jinou svěťáka, kterýho by se měl, si myslím, dát. Nechával jsem totiž docela málo, když jsem ho zkoušel jen tak, prostě za bezu, teda krásný kritik teďkon, pojď, když dám, ne no, kdyby jsem dal dva kritiky, jo, pojď, ty vole, škoda, sorry, omlouvám se, a je down, paráda, a zase bez toho, pro změnu, bez epiku. Ale na to už jsem si tak trošku zvyknul, ale zabiják už je docela hardcore, na to bychom potřebovali nějaký hezký epic, smrtka. Tak co myslíte si, že padne smrtka? Ukaž se. Ou, škoda. Kousíček chyběl. Pojď. Ne, škoda. Pojď. Come on. Pojď. Tyjo, 170 000 HPček není úplně hodně. A ukaž. No. Ou, má velký kritiky, no. Smrtka prostě. Oh, jste už je to trošku jiný level než v tom levelu 15 nebo 20, co jí dáváme hnedka na začátku všichni. A ona má dobrý kritiky a já jí kritiky vůbec nedávám, proč? Ach jo, tak si trošku vylepším ještě štěstíčko. A inteligenci. Jsem se trošku uklik, dobře, nevadí. A teda ta smrtka, ukaž se, smrtko. Tam mi dá zase práci, zase kritik pořádný. Pro změnu, tyjo, a já jsem ani jednu nezačal vlastně, teďko náš, pojď. A nesmí dostat kritik teda, ukaž se. Pojď kritik, škoda. Pojď kritik. Ne, kritik. To teďko, kdyby jsem dal ty dva kritiky, tak by padla. Já vám říkám, že by teďko padla zrovna. A teďko zase bude mít 8krát, bude začínat ona. A potom jednou já, teďko, a kritik. Super, tak pojď ještě, jo, hle další, pojď. Ou, škoda, ne. To je škoda. Pojď kritik, jo, nice. Pojď ještě, škoda, pojď. Ty vole, zase. Ona má ten kritik, tyjo, přes půlku mýho života, ale dává mi ty konty kritiky docela hodně, no. Tak ještě, aby jsem je nedostal. 85 000 životů, to je jedna rána. Škoda. Ty jo, pojď, začínej ale. Anetko. Pojď. Vždycky začínáme. Kritik. Škoda. Teďko nejlepší dá kritika ta třetí, čtvrtá rána, když se povedou kritiky, tak je to hodně dobrý. Takže teďkon, kdyby padnul. Nepadnu samozřejmě, a naopak jsem dostal, že jo, pochopitelně. Tyjo, smrtka je prostě silná. Tak pojď. Smrtko. Zase kousíček chyběl. Nevypadá to, že by se jí úplně teda chtělo. Ale no tak, prosím, umři, smrtko. Pojď. Pojď! Tyjo, ještě takových štra... Ty vole, ne! Viděli jste, kolik jí zbylo? Ach jo! To je smůla prostě. Proč já musím mít takovou smůlu? To je úplně pro mě neuvěřitelný. Jo, koukneme se na ní asi tak za půl minutky. Protože teďkon je taková soutěž od Dreamcatcheru. A ta soutěž je teda tutovka a já se tam účastním té soutěže, hraje se o nějaký ceny do Sportissima. A
Já bych to chtěl, nebo vyhrát, no sice jakoby, jsou tady dobrý lidi, kteří mají 800 hlasů, ale já si myslím, že s vaší pomocí mám klidně šanci, takže já bych vás chtěl všechny poprosit, abyste hlasovali pro mě a já jsem teda Pavel Honzíček. Určitě si mě klidně můžete přidat i na Facebooku pod stejným jménem. Hlasovat se dá každou hodinu. A takže já vám strašně moc děkuju, pokud pro mě budete hlasovat i třeba častějiš. To jsem vám chtěl říct a poprosím vás o takovou menší laskavost. Určitě by se mi to hodilo, ta poukázka do Sportisma, protože samozřejmě já hraju fotbal a... No, vždyť to znáte určitě. A tak pojďte. Dáme si cech, něco zajímavého v cechu není. Tak pojď, smrtko! Down! Jo! Haha! Je down, refresh stránky pomáhá vždycky, ale za sebe se piku, všimli jste si toho, že jo? Tak jo, tak pojď. Teďkon jdeme na zrcadlení. A doufám, jestli mi padne kritik, teda epic naštěstí, tak já nevím, já smažu postavu. Tak pojď, koukneme se na to v celku, protože určitě bychom to měli dát na první, maximálně na druhý pokus. Tak pojď, smrtko, teda Anetko, nezabiju tě. Anetku, samozřejmě, 136 level jsem. Tak pojď, ou, hezky. Ou. No tak, dáme to na první pokus, přece ne. Tak jo, ještě jedna rána. A? Pojď. Je to tam, ty vole, ne! To si děláte... Ty vole. Epic naštěstí a ještě prstínek. Takže já z posledních 8 podzemí jsem dostal... Já to ani nemám sílu říct, jsem dostal jeden epic naštěstí. Normálně, komu se tohle nepovede, můžete mi říct, jak je tohle vůbec možný. To, já to nepochopím. Ach jo. Tak jo, život jde dál. Jo, jinak než ještě jsem dneska splachoval a hádejte, co mi padlo? No, schválně někdo to uhádnul, padla mi úplně obyčejná věc, která byla úplně k ničemu. Tak, já tady prodám jako nějakou věc, nějakou drahou. Tak tady to třeba. A ještě si koupíme obratnost a tady těch botek by jsem se chtěl ještě zbavit třeba, kdyby padly nějaký botky hnedka. Štěstí, na obratnost by to chtělo ale. Protože na zabijáka by to chtělo co nejvíc obratnosti, škoda, že to není obratnost, já nemám houby na protáčení, což mě docela mrzí. Tak pojď, není tady obratnost, opět. Inteligence, obratnost, 256 na rukavičkách, to určitě brát nebudem, štěstí, síla. Dobře, necháme to být a zkusíme ještě párkrát zabijáka. Hou, hele, skoro. Ale už zase nic, co asi, Na toho by jsem potřeboval houby a ty já nemám, takže pro dnešek tady na 22 toho už necháme, těch podzemek bylo, myslím si, že hodně, byly 3, že jo? A padnul jeden úžasný epik naštěstí, máš věš, nemám. Díky. Děkujem. Tak. Podíváme se ještě na S21, protože tady bychom mohli dát taky nějaký podzemka, akorát, že mně se zdá, že mi tady došly elíky. To je úžasné. Jo, takhle tady to určitě rozhodně už můžeme nahradit. A já dneska splachu, normálně v díle, nebudu vydávat splachovací díl, tak mi držte všichni palce. Jo, ale jasně, já bych to taky... Jo, tak já použiju ten elík takhle. Tak a splachneme a je to epic, všechno, taky dobrý, nevadí, lepší všechno, než to, co jsem dostal na 22, hodíme tam hnedka ten náhrdelník a počkat, přidalo se mi to, že jo? Jo, přidalo, dobrý, já už jsem selek a můžeme zkusit teda nějaký podzemko, drak chladu, ohnivý elementál. Kaš, jo, to je ten kouzelník, aha, ale stejně by mohl padnout, si myslím. Aha, trošku větší kritiky má. Jeskyní Kyklop, hej, jak to, že to nedávám? Ještě včera jsem dával úplně všechny podzemka, jak se mi zachtěl. Zkusíme toho elementále, ještě poslední pokus. Samozřejmě, kdybych měl elíky, tak bych ho dal úplně v pohodě, ale já jsem si je zase zapomněl koupit. Mě znáte. Tak pojď, a je dole.
Děláte si srandu, když jsem dal ten předposlední, ta předposlední rána byla větší než ta poslední. To je nějaký divný. Jo a normálně z posledních třech podzemek mi padla tady ta a tady ta helma. Což je neuvěřitelné štěstí, že mi padne jeden a ten samý epic. Bylo to pro mě, no byl jsem docela naštvaný, no. Jak jinak, že jo. V cechu nějaký boj. Asi jsme vyhráli, jo, dobře my. Jinak samozřejmě, jestli chce někdo z vás k nám do cechu, tak mi určitě napište a já ho s radostí přijmu, beru v podstatě každýho. Tady na ty můžeme zautočit. Teda pokud se všichni přihlásí, tak samozřejmě vyhrám. A pokud ne, tak prohrám. A já se ještě na... Co máme na světě 20? Něco zajímavého. 230. úroveň. Helejme se ho tady, Líček. A hodí se samozřejmě 96. pozice, kdyby to byla aspoň 69. Nedám ani ty ona, tak to jsem na tom špatně. Nenápadná kniha, co by si chtěla? Prsní pancíř nemám, takže sorry. Já fakt jakože nemám, promiň. Ale můžeme hodit něco do vecka, a škoda, já bych sem tady dal nějaký novej. Jo, tady mám úplně nový epik, takže tady to ne. 1053, 1054. Jo, já tady mám vlastně tu školačinu hulku někde, nebo já jsem si tady ukládal dokonce i víc těch, že jo. Takže dneska si spláchneme i tady. No super. Tak, nasadím tam tuhletu a takhle, tak. No vidíte, všechno až tady na to, takže my tam hodíme samozřejmě ten plášť, pojď a spláchneme si hnedka za pár vteřinek. Takhle a ukáž 284 nebo všechno 209, to je asi jasný, takže takhle. A jdeme si spláchnout teda, tak se ukáž, vecko. Vyjdeš dnes na podruhý, nevyjdeš samozřejmě, takže dneska VC versus Epic vede, ne. I ten versus Epic vede dneska 2-1. To se dálo čekat. Já se sem nasím zpátky tu školačinu a můžeme zkusit starou duši, kterou na 1000% nedáme. Ale chybilo fakt jenom malinkatej kousíček. Škoda. A S9 americká. Co pak toto máme? Helejme se. Elík na štěstí. Taverna. VC. Helejme se, splachujem? A nebo ne? Nebo radši ne? 172, asi ne, nesplachujem. Jenom tam hodím toto a vyjde splachovací díl příště. A můžeme si zkusit ještě teda taky toho, to je nějaký panter. Nedali jsme ho bohužel. Ale samozřejmě tady na Krubim oficiál. Z německého světa bychom si mohli něco zkusit. Ale nemáme žádný elík, ale stejně bychom si to mohli zkusit. Tak pojď, něco dáme určitě, tady piráta třeba temnovousa. Nedáme piráta temnovousa. Ach jo, temnovousa, nevím jak to je. Dobře, nedali jsme ani jedno a já si myslím, že pro dnešek už je to všechno. A ještě teda vás poprosím jednou o to, aby jsme mi tady dali hlas v tutovce pro Pavel Honzíček. Můžete teda každou hodinu. Já všem děkuju, kteří pro mě budou hlasovat a taky v celé dne všem děkuju, kteří se dokoukali na tohle let's play. Dokonce, mějte se a čus.